Desatero problémů Litoměřic letos ve městě proběhne hned dvakrát. Zatímco dospělé obyvatele veřejná diskuze 13. dubna teprve čeká, děti už ji mají za sebou. Fórum mladých proběhlo před několika dny a zapojili se do něj nejen základní, ale také střední školy. V rámci kreativního dopoledne děti mimo jiné navrhovaly vize města do roku 2050. Letošní fórum mladých je rozděleno na dvě části. Ta první je opravdu novinkou a jde o to, že děti a studenti budou hledat vize až do roku 2050. Takže budou na časové ose dávat své náměty a nápady tak, aby byla vytvořena představa budoucnosti Litoměřic. Druhá polovina toho dnešního fóra bude klasická, kde budou hledat 10 nejdůležitějších problémů Litoměřic k jejich řešení. Jsou tady žáci všech základních škol a k tomu 4 střední školy, gymnázium, Šrejbrova škola, Kladenská škola ekonomická a ekonom. Dlouho očekávané fórum mladých sebou přineslo celou řadu zajímavých podnětů. Jako jeden z největších problémů Litoměřic děti označili například údržbu zeleně a ukázalo se, že by ve městě přivítali nový akvapark či botanickou zahradu. Jejich nápady v koši na odpadky rozhodně neskončí. Organizátoři fóra mladých je totiž chtějí prezentovat dospělým. My vlastně všechny ty podněty, které získáme z toho dnešního i z toho dubnového setkání, tak jako dál zapracujeme v tom projektu a budeme s nimi uvažovat i v těch dalších aktivitách. Budeme je prezentovat vlastně i těm ostatním zúčastněným městům jako nějaké návrhy a příklady. Desatero problémů Litoměřic organizuje Zdravé město Litoměřice už několik let. Konstruktivní debata zastupitelů s občany slaví u veřejnosti velký úspěch a každoročně se jí účastní okolo 100 lidí.